SPI International uvádí Zasvěcený. Tajnosti. Dal jsem vám ho na starost, pánové, no a co se stalo? Tohle je policejní práce. Ha? Co jste našli? Ten případ je můj. Cokoliv zjistíte, úplně cokoliv řeknete nejdřív mě. Budete mě ovšem informovat. A kde je Mert? Kde je váš kamarád? Protože nebýt jeho, ty odstřelovači by si Omera určitě odvezli. Mert ho ale zachránil. Co jste udělali vy? Nechali jste ho o samotě. Kde je váš kamarád? Kde je? No tak kde je? Tady jsem, šéfe. Šéfe. Chlapče. Jsi v pořádku? Jsem, šéfe, nebojte. Podařilo se mi utíct. Jak se to stalo? No tak mluv. Někdo seděl v autě. Praštil mě a když jsem se probral, byli jsme tady. A dál? Střelil jsem ho. Prostě jsem ho střelil dřív, než on mě. A potom jsem utekl do lesa. A viděl, jak jde někdo naproti mě. A jak vypadal? Viděl jsi ho? Ne, šéfe. Byla tma, neviděl. To je aspoň chlap. Podívejte se na něj. Řekněte zdravotníkům, ať ho prohlídnou. Ať je líp. Uzdrav se. Chtěl bych se tam kouknout, šéfe. Ano, jistě, jen běž. Běž. Tohle je za to, co jsi udělal pro mou matku. Řekli mi, ať se na vás podívám, pane. Ne, bracho, to je dobrý, jsem v pohodě. No, potěš. Dej mi to, kámo. Běž pomoct ostatním.
Vy budete žít, neboť já budu mlčet. Umot. Selami. Ten Flex si nemohl vyčistit? Čistil jsem to, ale nešlo to. Zkouším ještě něco dalšího. No, a přední sedadlo je čistý. Na předních sedadlech krev nebyla, jenom tam na těch zadních. Ale jak to? Co pak? Je možný, že jsem Sarp nepřijal sám. Já nevím, brácho. Tady? Ano, tak jdeme. Vítej, Fízen. Zrovna jsem ti chtěl volat. Mluvil jsi s ním? Jistě, že mluvil a vyčinil jsem mu. Řekl jsem mu, jak je možný, že si nezavolal svojí mámě. Měla o tebe velký strach. A kde je teď? V Konie. Cože, nechápu, co dělá v Konie. Jak to? Obchodujeme přeci s auty. Odjel tam koupit levné auto. Víte, já jsem to taky netušil. Vrátí se ale brzy. Není to Sarpovo auto? Co tu dělá? Vždyť jsem ti to právě řekl, že jel pro auto. Jel tam bez auta a vrátí se s ním. Klid se mi z cesty. Podívej, já jsem šla do toho obchodu s kebabem. Tam nebyl, ale laskavě mu věřit přesně to, co ti teď povím. Jestliže se Sarpovi něco stane, tak vás zničím. Půjdeme. Je štěstí, že přišli až po tom, co jsem vyčistil tu krev.
Ta ženská tu byla zase, otče, to nezastavíme. Šla prý do obchodu. A dál? Mluví jen o synovi. Myslíš, že něco ví? To si nemyslím, to by se jistě chovala jinak. Takže? Jestli se uzdraví, ať radši hned své matce zavolá. Kvůli tomu volám. Dobře, uvidíme. Nedáváte mu sérum? Už ho není potřeba. Už se probral? Půjdu se podívat. Jsi v pořádku. Díky. Kde pak to jsme? Je to jako v ráji. A je tu anděl. Kde mám oblečení? Bylo hrozné, vyhodili jsme ho. Ale mobil máš tady, jestli chceš. Vy budete žít, neboť já budu mlčet, mí synové. Neboť já budu mlčet. To kecáš. To kecáš. Otec Jalal má o tebe starost. Chceš, aby přišel? Nech nás o samotě, zlato. To nebylo dobrý, Sarpe. To ti vůbec není podobný. Pořád nějak nechápu, jak se to mohlo stát. Kdo ví, co by s námi bylo, kdyby ses nevrátil. Tím, že se zvrátil, si zachránil jak sebe, tak nás. Ale to je pořád málo. Udělal jsem chybu. To vím. Potrestejte mě, jak chcete. Jo, samozřejmě, že potrestán budeš. Za to, co jsi udělal, opravdu zaplatíš. Teda přesněji za to, co jsi nedokázal. S tím počítej. Jak jsem řekl, potrestejte mě. Ten policajt, co tě postřelil,
Viděl tě, Sarpe? Myslíš, že tě zná, Sarpe? Byla už tma. Byli jsme od sebe daleko. Neviděl mě. Dobře. Tvá matka se o tebe bojí. Nemohla se ti dovolat. Má láska. Tvá matka není jediná, kdo se o tebe bojí. Volá ti láska. No. Miláčku, Mám strach. Stalo se ti něco. jen jsem odjel z města. Dostala si ten dárek, co jsem ti poslal. Omerův telefon právě kontroluji. Užij si ho, nemáš zač. Můžu zavolat později, mám teď práci. Zavolám ti. Pojď, jdeme. Zavoláme si Gulčin. Měla bych tu ještě zůstat, mohla bych pomoci. Je tady sestra, ta se o vše postará. Pojedeš s námi. Mám tady důležitou návštěvu ze zahraničí. Chci, abys mu sehnala nějaký hotel. Dobře. A jaký hotel? 15hvězdičkový. Tak je to vážený host. Zařiď mu královské apartmá. Jasně, zařídím to. Sarp Yilmaz. Metin Yilmaz.
No, páni. Muso. Šéfe, no, chtěli bychom vám něco říct. Můžeme si promluvit? Tak mluvte. Je nám oběma dost trapně. Máme pocit, že jsme vás dost zklamali, šéfe. A pokud dovolíte, rádi bychom ten případ převzali. Merte, Šéfe? slyšel jsi to? Tak oni to podělali a teď by to chtěli podělat ještě víc. Kde pak? Případ je můj. A Mert mi s ním pomůže. Je to jasné? Ano. Úplně. Ano, Musíme se potkat. to by bylo fajn, máme co probírat. Tak jo. Jedu do starého domu, přijeď. Cože? Tak jo, přijedu. Uvidíme se. Fajn, že jsi v pohodě. Přežil si tu krizi, že jo? Díky, ale o nic nešlo. Ale no tak, zabil si mafiánského nájemného vraha. Čí to byl člověk? Chytil jsi ho? Zranil tě na hlavě. Byl jsi s tím u doktora? Co ti řekl? No, řekl, že to byla pořádná rána a opravil mi mozek. No tak jo. Kdybys něco potřeboval, tak mi zavolej, jo? Ne, to je dobrý. Jsem v pohodě, neboj se. Tak jo. A teď mě omluv, promiň, ale musím někam jet. No jasně, dělej, co potřebuješ. Zatím se měj. Zatím. Kde pak jsi? Jsem na místě, padre. Správně. Zavolám tě k zodpovědnosti. Jak jinak? Sarpe! Kde jsi, synáčku? Promiň, že jsem nezavolala. Jsem mimo město. Na drahoušku. Bála jsem se k smrti. Tolik jsem se bála. Proč jsi mi vlastně neřekl, kde to jsi? Máš pravdu. Měl jsem toho moc a nemyslelo mi to. Sarpe, poslyš, děje se něco? Řekni mi, jestli ano, prosím tě o to. Všechno je v pořádku. Ne, to mi nestačí. Řekni mi, kde jsi. Přijedu za tebou, chlapečku. Ještě jsem se nevrátil. Ale hned, jak se vrátím, tak tě přijdu navštívit. Neboj se, ano? Děkuji Bohu aspoň za to, že slyším tvůj hlas. Ale prosím, už mě takhle neděs, synku. Zavolej, až se vrátíš, abych tě mohla navštívit, ano? Nebo dál nebudu mít klid. Dobře, mami. No, vítej. Děkuju. To jsi mluvil se svou mámou?
Vypadáš celkem dobře. Zdá se, že ses už zotavil. Jsi vážně silný chlap, ty draku. Ale ne, to vlastně nic nebylo. To neříkej. Ztratil si mnoho krve. Poslyš, nechápu ale jednu věc. Jak jsi v tom stavu mohl řídit? To jsem zíral. Jo, řídil jsem. Teda. Úplně sám. To ti gratuluju. Když ti nikdo nepomáhal. Kdo by mi pomáhal? Ale jen na koho? Co chceš říct? Jen se snažím říct, že jsi šikovnej. A jsem rád, že jsi v pohodě. Díky. Potřebuješ něco? Máš nějaký rozkazy? Ne, jsem v pohodě. Dobrý. Tak jo. Tak já pojedu, ty draku. A měj se. Proč jsme vlastně tady? To jsme nemohli jít jinam? Občas sem zajedu. Ráda vzpomínám na staré časy. Bylo to přímo tady. Tady u mě našli peníze a zmlátili mě. Tohle se stane těm, kteří nám kradou peníze, je to jasný? Přísahal jsem, že až nastoupím na akademii, tak si toho šmejda Koskuna najdu a vyřídím to s ním. Takže si to vzdám? To ne. Ne, že bych to vzdal. Ale rozhodl se zapomenout. Tahat si sebou minulost na zádech mi nesvědčí. Ne? Co je, neobejmeš mě? Chyběla jsi mi, no tak. Co je s tebou? Proč to udělal? Co? Řekni. Musel se Sarpa střelit? Otec ti to řekl? Ovšem. Musel jsem si zachránit život, drahoušku. Jak se mě na to můžeš ptát? Merte. Tenhle tvůj pohled moc dobře znám. A vím, že mi něco tajíš. A kvůli tomu si mě sem zavolala? Ano. Chtěla jsem se ti podívat do očí a slyšet pravdu. Tak já jsem vstal z mrtvých. A tebe zajímá jenom tohle. Ale no tak. Jsi tady, jsi naživu. Ano, jsem tady, ještě pořád. Jsem na místě, kde jsme si přísahali, když jsme byli malí. Nikdo mezi nás nevstoupí, pamatuješ? A nebudeme jeden druhého podezírat. Překrucuješ to. A co překrucuju? Jenom jsem chtěla vědět, jak to opravdu bylo. Tak řekneš mi pravdu. Podívej se, já jsem sem přišel. A ty si myslíš tohle. Sakra! Co to má znamenat? Vůbec nic.
Prosím, otče. Nesednu si. Počkejte venku. Jaké je první pravidlo mezi otcem a synem? Je to poslušnost. Řekl jsem, abys vzal Sarpa sebou. Proč si ho nevzal sebou? Proč si ho nevzal sebou, Davute? Víš, otče, já... S tím na mě nechoď, už žádný otče. Ty už nejsi můj syn. Pověz mi, jak jsi vůbec mohl Sarpa v té situaci opustit? Nenapadlo tě, co by se mohlo stát, kdyby ho našli? Jistě, že napadlo. Jistě, že ano. Protože ty máš mysl dost jasnou. Takže proto musíš mít nějaký jiný důvod. Takže mi ho teď řekni. Zůstal tam. On si nezaslouží být naživu. Vážně? A to proč? Chlap, který ztratí zbraň, si nezaslouží žít. A o tom teď jako rozhoduješ ty? Otče. Neříkej mi otče! Já už nejsem tvůj otec. Nejsem, protože jsi porušil naši úmluvu. Ten policajt viděl tě? Poznal by tě? Neviděl, ale jdu po něm. A co nejdřív se mnou seznámí. Ne, to se nestane, Davute. Ty po něm nepůjdeš. Tohle už necháš na jiných. Teď musíš zaplatit za to, co jsi udělal. O tom jsi taky věděl, že? Zajisté. Chceš mi snad něco říct? Ne, nechci. Tak ven s tím. Pokud tu svého bratra podezíráš kvůli chlapovi, co z ho sotva potkala, tak už není o čem mluvit. Tak dost už. Řekni to, ať je to cokoliv. Ne, počkat. Nejdříve si vyřídíme tohle. Ptala ses, proč jsem postřelil Sarpa, že jo? Ano. Chtěla jsem jen vědět, jak to bylo. Tak jo, já ti tu pravdu řeknu. Já ho nepostřelil. Postřelil se sám. Sakra! Přestaneš se vysmívat? Tak ty nevěříš ničemu, co ti řeknu? Co pak se tomuhle dá vůbec věřit? Dobře, postřelil jsem ho. Bylo by fajn, kdyby ne, ale postřelil. A víš proč? Proč? Aby se s ním na smrtelné posteli mohla zblížit. Abys mu pak mohla vařit polévky. A pak ho s nima mohla krmit. Dal jsem 2 milence dohromady. O čem to tu jako mluvíš? Takovej teď jsem. Za koho mě máš? Udělala jsem ti něco špatného. Co pak nejsme sourozenci? Co pak nejsme víc než to? Já tě nepodezřívám kvůli chlapovi, co sotva znám. Jen jsem se bála o muži, co mi zachránil život. Je to moc? To na to snad nemám právo. Jak to řekl, jednou dělal. Už se se mnou nebudeš vídat. Už se neuvidíme. Merte! Merte! Tohle je moje milost. Tohle
je můj hněv. To stačí! Já to nedovolím. Nedovolím to dost už. Ne, nech mě to dokončit. Radši zemřít, než tě rozlobit. Nedovolím to. Už se to znovu nestane, že ne? Ne, nestane. Otče. Nestane, otče. Jak mi můžeš telefonovat? Chováš se jako malej. Promluvíme si. Už jsme si promluvili dost. No tak, zlato, no tak. Sakra, šlápni na to! Proč mi pořád voláš? V českém znění Michal Holán, Filip Jančík, Zdeněk Mariška, Pavel Vondra, Viktorie Taberiová, Dagmar Čárová, Anna Brousková, Martin Zahálka, Bohdan Tůma, Ivo Hrbáč a další. Překlad Kateřina Bartošová. Zvuk Radomír Šrámek. Dialogy Hana Krtičková. Produkce Michael Běhounek. Vedoucí výrobního štábu Antonín Pospíchal. Režie Martin Těšitel. České znění pro SPI International vyrobila Barrandov televizní studio AS v roce 2020.